Ahojte, dneska mám focení s profi modelkou a rozhodla jsem se udělat jeden pokus. První 3 minuty s ní vůbec nebudu mluvit, vůbec jí nebudu říkat, co po ní chci, nebudu jí pózovat. A až potom jí řeknu, o čem celý ten experiment byl a uděláme fotky další. Takže schválně, jak to dopadne. Job, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes. I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring. Now you can't afford it. Champagne Perrier, finished friends on my face. Looking like I'm from the deep. These no Cartiers. Pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a beat, bro. Neighborhood.